Reuters. Americký prezident zahajuje šestidenní návštěvu Blízkého východu a Evropy. První zastávka prezidentského Air Force One bude v Saúdské Arábii, kde se Barack Obama sejde s králem Abduláhem. Ve čtvrtek už zamíří do Káhiry. Egyptské metropoli přednese napětě očekávaný projev k muslimskému světu. Město proto chystá nebývalá bezpečnostní opatření. Ve střehu je i teroristická organizace Al-Káida. Pro amerického prezidenta umístila na internet vzkaz. Čte ho muž číslo 2 Al-Káidy, Ayman Zawahri. Ve jménu Aláha zdravím všechny muslimy a přeji mír vám všem. Barack Obama se rozhodl 4. června navštívit Egypt. Vítat ho tam nebudeme, protože v Egyptě není vítán. Zawahri se dále zmiňuje i o Obamově projevu k muslimům. Žádný prý není potřeba, neboť americký prezident už své řekl tím, že si vzal jarmulku a navštívil zeťnářku v Jeruzalémě.